Takže co jste lidi, vítám vás u dalšího videjka na Kenjiho. Teďkon už to dám. Teďkon už vám říkám, že už to dám. Musel jsem trošku se vyčilovat, protože jsem měl strašný nervy, kámo. Strašný nervy. Takže jsem se trošku vyčiloval. A jdeme hrát. Kámo, já to chci mít rychle za sebou, takže jdeme hrát. To nevím, zkusíme challenge. Nebo to udělám v dalším videu, tady tu challenge, zkusíme ji dát. Takže lidi, co si dáme za ten, tak dáme hokej, ten jsem dlouho nehrál, kámo, Hej lidi, prosím, všude to sdílejte. Já jsem teď přišel o účet na TikToku, protože jsem byl trošku sprostej a trošku jsem nadával. A protože mě tam borci pohrozili na streamu. Takže lidi, opravdu prosím, sdílejte videjka všude, kde to půjde. A doufám, že se vám tohleto videjko zase... Doufám, že se vám tohleto videjko zase bude líbit. Už jsem se trošku vyčil. Dobrý, trošku se mi dal. Mohli by udělat i hokej s těma. Jak se to jmenuje? I s brankařema. Hokej i s brankařema. To by bylo mega dobrý. Yes, lidi, 1-1. Já už vám říkám, že se to krásně veze. Takže, hej, mám i další videjka naplánovaný už. Hej lidi, tohle byl nějaký bug asi. Tohle byl asi nějaký bug. No. Jo, ale vlastně v hokeji to je do 3, ne? Jo, v hokeji to je do 3. Takže to je vlastně. Ještě to je v pohodě. Jo, hezký bůh. Mně se doseká, lidi, za tu grafiku jsem začínající youtuber. Už jste mě ale mohli vidět v předchozích kanálech. Třeba Novčus 1. Nebo Jembusus. Nebo... nevím, co tam bylo další. Doufám, že nedajde. To je, pardon lidi, to je v prčicích. To nedáme. Yes! Lidi, to co bylo, kámo? To bylo sekunda. Lidi, jaký play, lidi, kámo? Tak na to se potom kouknem. Ale co to bylo? Kámo, tak za tohle si zasloužím like. Takový comeback. Kámo, za tohle si fakt zasloužím. Lidi, já za chvíli mám Gloweyho a to je poslední brawler, když nepočítám toho. Yes. To je poslední brawler, když nepočítám toho Bolta. A samozřejmě přijdou i další. Ale kámo, já jsem strašně rád, že jsme to vyhráli. Protože teď, když dám win, tak budu mít 80 něco pohárku. Jestli to dobře počítám. Takže jsem mega rád. Kámo, tohle to bude těžký. Tak nebude možná. Kámo, jak? Hej, ale ten hokej prostě. On to tam...
jste a jste tam sami, tak pojďte. Ať to dá kolet s tím. To je nejvíc laky, kámo. To je fakt nejvíc laky. Lidi, tohle je fakt nejvíc laky. To vám říkám, že to je nejvíc lak. Vidíte? To je nejvíc lak, to je nejvíc lak, to je nejvíc lak. To je nejvíc lak. Kámo. Hoši, to je nejvíc lak. Borci prostě nevědějí. Borci prostě nejvíc lak. Matchmaking failed? Asi? Nevím. Tak dáme to. Hoši, to nevadí. Co to bylo? Jo, to byla tady ta Ember. Já jsem si říkal, co to bylo. Jdeme na to, lidi, prosím, já to chci dneska fitnout. To je zase Bolt. Bolt. Prostě Bolt. Vanula. Já to... Ale kámo, však jsem to zachránil. Nebo ne? Protože jsem mu nedával damage. Hej, hoši, jde podplacený. Halo. Halo. To je moc podplacený, kámo, co se tam stalo? Halo? Kámo, ale tak teď jsem fakt naštvaný. Hej, prosím, fakt lidi, tohleto sdílejte. Já jsem měl 80 odběratelů. Noval jsem se nový set. A prosím, fakt prosím, abyste tohleto udělali i na tomhle kanále. Ještě jsem docela v čelu. Jaj. No, dobrý, dobrý. Takže lidi, my teďka dohráme poslední hru a dám to na třetí part, protože jsem teďka dostal góla. To je trošku cheesy. Ne, lidi. Jo, to dáme. Yes, je to tam lidi, 1-1. 50 sekund do konce. Je to tam, kámo. Lidi, já jsem nejvíc.
Já jsem nejvíc najetej. Dejte like, odběr a zvoneček. Prosím. Teď když si dáme góla, tak musíte dát všichni like a odběr. Tak jsme nedali, ale i tak ho dejte. Já vám říkám, i tak ho dejte. Takže lidi, tohle uděláme na třetí pár. Dejte like, odběr a zvoneček. A uvidíme si u dalšího videa puše na Kenjo. Zatím cus.